Škola čar a kouzel v Bradavicích je plná tajemství. Mezi ně patří i tajné chodby, které se po celé škole nacházejí. My se dneska na všechny tyto zkratky podíváme, tak nezapomeňte dát like a jdeme na to. Tajné chodby do Prasinek. Na začátek videa se podíváme na všechny známé tajné chodby, které vedly z Bradavického hradu do Prasinek a nacházely se na Pubertově plánku. Chodeb bylo celkem 7 a viděli o nich například Pubertové, Fred a George Weasleyovi nebo Harry Potter. Chodba za sochou jednooké čarodějnice. Tato tajná cesta začínala u schodů k učebně obrany proti černé magii a končila ve sklepě v Medovém ráji. Socha patřila čarodějce, která se jmenovala Gunhilda Gorsmoorová, což byla žena, která vynalezla lék na dračí spalničky. Pro vchod stačilo poklepat na sochu hůlkou a pronést zaklínadlo Dissendium. Záda čarodějky se poté rozestoupila a kouzelník mohl sklouznout do tajného tunelu, kterým trvala cesta do Prasinek přibližně hodinu. Heslo na návrat zpět už pak kouzelník nepotřeboval. Fred a George tento tunel mnohokrát využili, aby z Prasinek přinesli do školy řadu nakoupených předmětů. Chodbu pak využíval i Harry Potter, který neměl povolení pro návštěvy Prasinek. Jednou však byl drakem v kouzelnické vesnici zahlédnut a jen těsně se tak vyhnul vyloučení ze školy. Chodba za zrcadlem ve čtvrtém patře. Tato chodba byla oproti té předchozí, kde se musel Harry krčit dostatečně velká na to, aby se v ní bez problémů sešla početná skupinka lidí. Chodbu často používali Fred s Georgem a pravděpodobně i Pubertové, ale v roce 1992 byla zavalena a nedala se tak dál použít. Chodba pod vrbou Mlátičkou. Pravděpodobně nejznámější ze všech chodeb je ta, která vedla od vrby Mlátičky do chroptící chýše. Tato chodba byla vytvořena během let, kdy byl na škole Remus Lupin. Ten se totiž jako vlkodlak musel někde bezpečně přeměnit a tak byl postaven tento tunel a vchod do něj byl zabezpečen vrbou Mlátičkou. Ta se dala ale znehybnit přitlačením na suk a pod kořeny pak byl prostor dostatečně velký na to, aby se jim dalo proklouznout. Remus Lupin se tak se svými kamarády touto cestou dostával do chroptících chýšek, kde s nimi trávil svou přeměnu na vlkodlaka. Nevíme, jestli tato tajná chodba byla použita i Siriusem Blackem, když se dostal v Harryho třetím ročníku do Bradavic. Chodba za sochou Prokopa Podlézavého. Kouzelník, kterému patří socha hlídající tento tunel, dostal své jméno podle lektvaru, který vytvořil. Tento odvar způsobil, že člověk, který ho vypil, si začal myslet, že tvůrce lektvaru je jeho nejlepší přítel. Tuto tajnou chodbu v koridoru v prvním patře objevili Fred a George už při svém prvním týdnu v Bradavicích. Nevíme ale, jestli jim k tomu pomohl Pubertův plánek. O 2 roky později tuto chodbu také objevil Lee Jordan. Další 3 chodby. Zbylé 3 chodby, které vedly do Prasinek, byly známé Argusovi Filchovi. Jedna z nich pak vedla z hieroglyfické síně a pravděpodobně byla neprozkoumaná. Kromě Filche o této cestě věděli i dvojčata Weasleyovi a Harry Potter. Tak poslyš, z Bradavic vede 7 tajných chodeb. Doporučovali bychom ti tuhle. Rozplývavé skříně. Unikátním spojením Bradavic s vnějším světem byly rozplývavé skříně. Jedna se nacházela v komnatě nejvyšší potřeby v Bradavicích a druhá byla v obrtlé ulici u Borgina a Berkse. Při vstupu do jedné skříně se objekt nebo živý tvor objevil v druhé skříni. Toto spojení fungovalo pravděpodobně až do roku 1992, kdy byl protiva přesvědčen skoro bezhlavým Nickem, aby převlhl skříň nad kabinetem Arguse Filche. Ve školním roce 1995 až 1996 Fred a George naspali Montague a člena vyšetřovatelského sboru a kapitána z biozelského fanfrpálového družstva do rozplývavé skříně. Ten v ní zůstal, protože spojení bylo rozbito a tak byl zaseknutý v nekonečné smyčce, při které občas zaslechl studenty Bradavic a občas zákazníky u Borkina a Berkse. Pod ní se mu ale podařilo odmístit i přesto, že neměl licenci na přemísťování. Montague ale skončil v záchodě ve 4. patře a měl poměrně štěstí, že se vůbec dostal do Bradavic celý a přežil. Ještě týdny po tomto incidentu tak byl tento zmiozelský student poměrně zmatený. Od Montague se o této skříni dozvěděl Draco a ve svém 6. roce ji začal opravovat. To se mu po dlouhé době a pár vyhrožováních Borginovi povedlo a do Bradavic se tak dostali smrtijedi, kteří měli pomoc při vraždě Albuse Brumbála. Tato tajná cesta z Bradavic nebyla v Pubertově plánku, protože o ní tvůrci nevěděli. Bradavická rozplývavá skříň pak byla pravděpodobně zničena zložárem, který vyčaroval Vincent Crabbe při bitvě o Bradavice. Chodba v komnatě nejvyšší potřeby. Komnata má mnoho podob a dokáže se změnit podle toho, co kouzelníci a kouzelná stvoření v ní potřebují.
Sama komnata ale nedokáže vyčarovat jídlo, které je jednou z výjimek Gumpova zákona o elementárním přeměňování a o tom se přesvědčil i Neville. Ten byl v komnatě, když se schovával před Amicusem a Alektou Kerouovými. Místo jídla se ale objevila tajná chodba, která vedla do hospody prasečí hlava v prasinkách. Aberforth Brumbál tak mohl dávat těm, kteří se schovávali jídlo a další věci, které potřebovali. Z této strany byla tajná chodba skryta obrazem Ariany, kterou mohl kouzelník poslat do Bradavic, ale chodba pravděpodobně z hospody otevřít nešla. Tajnou zkratku do komnaty využili před bitvou o Bradavice Harry s Ronem a Hermionou a po nich i spousta členů Fénixova řádu. Touto cestou také unikali ti, kteří nebyli dostatečně staří nebo se nechtěli účastnit bitvy o Bradavice. Neville, ty vypadáš... Příšerně, já vím. O této chodbě možná viděl Albus Brumbál, který znal Bradavický hrad snad lépe než kdokoliv jiný. Chodba ale nebyla na mapě, takže o ní Pobertové nevěděli nebo nešla zakreslit. Je možné, že komnata nejvyšší potřeby dokáže podobně jako tuto chodbu vytvořit i spoustu jiných chodeb podle toho, co studenti nebo jiní kouzelníci, kteří do ní zabloudí, potřebují. Chodby v Bradavickém hradu. Bradavice skrývají řadu chodeb i uvnitř a řada z nich byla využívána Argusem Filchem, aby se rychle dostal na místo, kde jaké neplechy. Jednou z bradavických tajných chodeb je například ta, která se schovává za gobelínem v přízemí a končí za brněním ve druhém patře. Tato tajná chodba je úzká a skrývá se v ní jeden schod, který zmizí, když na něj studenti šlápnou. Část nebelvírských si tudy zkracovala cestu a schodu se většinou úspěšně vyhla. To se ale nepovedlo Harrymu, který na tento schod šlápnul zrovna, když šel s vajíčkem z prefektských koupelen a málem byl nachytán Severusem Snapem a Argusem Filchem. Být na tvém místě, ponořila bych ho do vody. Hrušilo. No ne, ahoj Harry. Jako tajnou chodbu můžeme brát také vyústění z komnaty nejvyšší potřeby z doby, kdy v ní Brumbálova armáda cvičila. Studenti totiž nemohli být nachytáni Dolores a jejím vyšetřovatelským sborem a tak se student při východu z komnaty objevil pokaždé jinde. Tajemná komnata a potrubí. Mezi tajné chodby můžeme zařadit i ty, které začínají na dívčích umývárnách v druhém patře. Tam se totiž nachází vchod do tajemné komnaty, který jde ale otevřít jen hadím jazykem. Komnata i umývárny jsou pak napojeny na rozsáhlou síť potrubí, která má trubky dostatečně velké na to, aby se do nich vešel bazilišek. O rozsáhlosti této sítě se Harry přesvědčil, když slýchával zvuky ve svém druhém ročníku a také později v tomto roce, když komnatu navštívil. Zablokování tajných chodeb. Ne všechny tajné chodby ale vydržely pořád otevřené. Část z nich byla studentům znepřístupněna kvůli tomu, že o nich věděl bradavický školník Argus Filch. Překvapivě žádné chodby ale pravděpodobně nebyly zablokovány poté, co do školy vnikl v Harryho třetím ročníku Sirius Black. To nám může napovědět to, že ani většina zaměstnanců o těchto chodbách nevěděla. Všechny chodby do prasinek až na jednu byly ale zavřeny, když se ředitelem Bradavic stal Severus Snape. Jsou dvě pravděpodobné možnosti, jak se o všech těchto tunelech dozvěděl. V případě první varianty mu o chodbách řekl Albus Brumbál, který už buď věděl, kde je jaký neoficiální vstup do školy, nebo mu o sedmi cestách řekl po obnovení Fénixova řádu Remus Lupin, který je pomohl zanést do Pobertova plánku. Druhou možností je, že Severus se o tajných chodbách dozvěděl od samotného Lorda Voldemorta, kterému zase vše o nich řekl Peter Pettigrew, který byl podobně jako Remus spoluautor Pobertova plánku. Neplecha ukončena. Líbilo se vám video? Pokud ano a nechcete přijít o další, tak nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat a žádné nové video už v tajné chodbě nezabloudí, ale dostane se až k vám. Budu taky rád, pokud mi napíšete do komentáře nápady na videa, která byste chtěli vidět.